A je to tady. Je to tady. Je to tady. To už, to už nebylo hodně dlouhou dobu. No. Ty jsi ten modrej. Ano, já jsem modrý. Já jsem ten šedej. A jako, jako dost by mě být tebou lákalo do toho trošku drcnout. No, já bych si to vůbec nevšiml. Nevšiml bys si z toho, jo? Dobře, jde do toho. Já nevím, jestli k tomu jako mám jít, k tomu stromku. Já jenom počkám, co to udělá. Okej. Okay. Jak se zbaruje, hezky, víš? No krásný, ty vole! Já mi to dělal. A ne, já se spadnul, ty vole! Já se dostal prkem do kevule. Prkenem. Prkenec. Ty vole! Zopakujem si to? Jo. No ale ty máš hroznou výhodu v tomhle ohledu. Tak počkej, ne. No dobrý, ale tak jako, ty vole. Ne, tak já do toho chceka nebudu. No, já opatrně, opatrně. Jako ty řekneš, pojď ke mně, ty vole, ale v téhle hře chodit? Ty už jsem to vyhrál? Ne, no asi jo, no, ale nevím proč. Taky ne. Jako kdybych se to nemohl dotknout? Co to bylo? Nevím, netuším, to je jedno, to jsme nikdy neřešili, prosím tě. Ježišmarja. Jo, vole, no, já na to ne... Uteč, uteč, Martine, uteč! Jo, vajs, ty vole, zase mě to sejbulo, že jo? No, no. Ach jo. Jinak, teda hrajeme uživatelský levely, nějaký stažený. Možná už jsme hráli před těma mnoha lety, co jsme to hráli, ale to už si prostě nepamatujem. To už si prostě nepamatujem. Jak mnoha lety? Já jsem si to zase, jako je to dlouho, ale... Kámo. Že by to bylo... Yeah, always. Několik let, myslíš? No jasně. Jo? No jasně, já se ti... Hele, já se, až dojedem tuhle mapu, tak se ti podívám, jo? Protože stejně to musím vypnout. Utíkej, vole! Jsi fakt jako ty vole šupák, fakt jsi šupák. Tak dáme jinou mapu, jo, hele. Okay. Jak je to dlouho, co jsme natáčeli poslední? Dva roky. Dva roky, no. Tyjo. V dubnu teďko to... No, v dubnu to bude dva roky, to je šílený. Okay, no. A já ti pácnu jednu. Tenhle level jsme mimochodem hráli, podle mě. Jo, mi to taky něco trochu říkal, ten domek. Protože jsme tady propadávali těm... Wild West. Wild West, ano, trošku vzpomínka na West Hunt teď jsme hráli. Aha, mimochodem, dneska vyšla plná verze. Au. Dneska v pátek teda. Aha, dneska v pátek. No, dá se rozbít ten barák celý? Myslím si, že ne. Ne? Tak znovu a lépe. Můžete, tak schválně. Můžete vyskoušet. Já jsem chtěl dát jako bitku uvnitř, víš co, prostě salonovou bitku. Já se dal jsem skočit jako záda, že jo? Výtečný, Lukáši. Backflip. Jo. Tak dáme bitku vevnitř, zvládneš stát a dojít dovnitř? Ale úplně bez problém. Jo, tak to je super. Dej mu tak 11 minut, on se v křečích svalí. Lukáši? Mě bolí můj hranatý žaludek. Co jsi zase žral? Já ti pomůžu. Je. Ach jo, to bude zase bolestná pusa. Hlavně vlastně. Nerozbíte nábytek. Hlavně nic nevidím teda, jako upřímně. Kolik to vidíš ty? Podobný houby jako ty. Mně se líbí. A? OK, dobrý. Tam dojdu. Dojdi. Dojdu za to. Já čekám. Jak se ani nehneš, ty. Já se radši ani nehybu. OK. Tak já jsem chtěl rozbít ten stůl společně. Společně ne, ty vole. Chtěl dát bitku. To je náš druhý stolek ještě. No dobrý, ale tak... Ty rozboříš tě, jak budeš stát. Ne, vůbec. Tak, dobrý. Tak jo. Hele, a teď, kdo spadne první, tak prohrál, jo? Dobře. Ne, že by to někdo někdy počítal v tohle hře, ale prostě jenom teď, pro okay, teď, jo? Tak to počítej. 3, 2, 1, teď. 3, 2, 1, pláce mu na zem. Fakt dobrý, Lukáš, to je zajímavá technika, ty vole. Bacha, ať neuklouzejš na tom to kuzu. To se nestane. Na tom kuzu baráku. Ukáži, jsi si jistý tím, co děláš? jak se ti tlemi? Já jsem se snažil vymrštit se. Jo, dobrý. Hele, vidíš, jaký mám balanc? No, to by se to... OK, tak to ne. Se nedá teda, dobře. Tak to jsem... Tohle nebude dobrý, to jsem... Čekaj. S bohem světa. Juhu. Tak jo. Plný kostiček. OK. Aha. Tohle by měl být dalekonosný katapult nějaký. Prostě trebušej. Tam vzadu něco bylo. Něco tam vzadu bylo. Čiže a já ne, je podle mě, já se vsadím, že když to rupne, počkej, hop. Au. Plázo tam. Když vyrupne tvé lepka. Jo. Jož. A je to tady, vole. Ahoj. A je to tady. Jo. Prostě explodovalo. Jo, podle mě něco na nás letělo. Jo, možná tam... Možná. Zkus je to restartnout, uvidíme.
No, jde o to, jestli se podíváme, jako jo, to je samozřejmě jako otázka, tak. Já se zkusím takhle natočit. Ano, ano, a já jdu takhle dopředu. Tak. Hejbe se to? Počkáme. Nehejbe. Tak ale počkáme, uvidíme. Jo. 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 Jubí. Ale dobrý. Dobrý, dobrý, dobrý. No, dobrý, dobrý. No, tak jakože... No, rozbylo trošku. No, tak asi jdem dál, že jo. To jsme taky hráli asi. Transport 1. Vůbec nechtěl udělat, ty vole. Upřel, vole. Vůbec nechtěl. Jej, válce, jedu. Jedu válce, něco si přeji. Já to usedím. Okej, já to uležím asi. Ta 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 Teďko to zvedneme, vole, ve stejné animaci, tak. A teď si to můžeme užít. Hele, kdo teďko spadne mimo level, prohrál, jo? Jo. Ne, ne na zem, mimo level. Mně to nefunguje. Mně to nemlátí, vole. Netlem se mi. Ty... Jo, dobrý. Můžeš, prosím tě, na mě nepadat? Dobrý, kamarádi. Mně to vážně nemlátí. Mně to nemlátí, mně to nic nedělá. Hmm. Já ti spravím. Jako to, jako neznamená to, že by jsem v týhle hře díky tomu měl prohrát, jo? Protože tady člověk jako... Já ti to spravím. Chceš parfacek? Já nechci. Chceš po hlavě? Au, au, au! Je, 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 kostuj v pohodě. V pohodě hranáči. Hranáč. Haha. Jej, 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 jej! Jej, jej, jej! Výborný, Lukáši, fakt dobrý, ty vole. Dobrý, zvládl jsi to. Bezaný. Wow. Zajímavé. Doufám, že mi to už bude mlátit. Jo, už mi to funguje, dobrý. Dělá to něco? Tohle bude praskat určitě, ne? Tohle to. Jakže se to jmenuje? Stepping Stone. Stepping Stone. Zajímavý. Myslíš, že když to jako praskne, že to něco udělá s tím koncem a ten potom spadne? Myslím, že ty se k tomu dostaneš možná blíž. Odpovědi na tuto otázku. Ale to jdu schodit. Jo, tohle jdeš schodit. Dobře, dobře. A dotknul jsem se toho. A jo, jo, no to je jedno, to ten nikdo neřeší tady, prosím tě. Huel? A podle mě to musí jít rozbít, počkej, já to vyzkouším, jo? Ale, a... Jo, to dneska se hýbá. Hejbe se to, no, hejbe, pruží to. Pracuje to. Ale přece to něco musí dělat, ne? Hlavně tam bylo easy a hard, my máme tu easy verzi, uh-huh. Že jo? Zdej, co bude? Jsem si zlomil se mi kotník. Můžeš se mě pustit, prosím? Já jsem zase moc vypěl, prosím. Můžeš se mě, prosím tě, pustit, ty vole? Můžeš, můžeš nem... Ou. Ou, hezky se zlouklo. To jo? Tak ti ne... Tak ti nevím, no. To mi přijde takový nůďo. Jdem dál. Nepadá to nic. Nepadá to nic, tak to je nůďo. No, vypadá to úplně jinak. úplně jiný level. Tam byla nějaká deska. Jako dole tam něco je. No, tak tohle určitě asi může prasknout, ne? Tohle, na čem stojíme teď jako no, původně. To jo, to je to no, dobrý, ale... Praskne jako rychlejš. No. No. Hele. Čím víc podle mě uprostřed se... Nebo tak já nevím. A? Pozor. Moje jede dolů. Ale... nevím proč. Ani nechce stát tvoje postavička. Dobrý. V mezích... Ty krávo! Hezky. Kde jsem já, sakra? Já stojím v bodě. No, pohoda. Já tady problém. Myslíš, že výjdu po téhle rampě nahoru? Je. Yeah. Au. Co se děje tam dole, prosím vás? Vole. Nahoře žádná změna. Ale bašte melůnek. Jo, děkuju, no ty vole. Tak nevyšel jsem potom. Nedalo se to.
Já se tady pokusím to opatrně nějak dostat. Jo! Opatrnost. Tak jo. Tak jdem bojovat v opozici na téhle plošině. Tak. Kůže, jo. Oh, fuck! Dobře. Myslím si, že to je jasný. Myslím si, že jsem prohrál. Ty vole, taky vole. Já se ještě zkutávím. Ne, ty vole. Okej. A zde vidíme. Jedinečný přírodní úkaz. Co to může být? Amety? Dobře, už ani ten nevidíme. Vidíme jen krásnou šedou plochu. Ano. Děkujeme za sledování. Ježišmarja. Okay. To je vlak, jo, tohle sto. No tak, okay, už jede. No já to chápu, že to jede. A my jedem s ním, jo, jasný, okej. Kamu? Kam jedeš, mám? Co to zase propad? To je tady. Pěkný. Tomu říkám vlak teda. Jak to nazvu? Třeba vlak. Třeba vlak. To vypadá. Jo, vole. Pěkný. Pohoda. Dylový válec. Ano, ano. To jsem opravdu, ale opravdu nečekal. To bylo velice duhové. Proč to nejde znova? Nemůžu dělat vůbec. Tento level byl dobrý, určitě ano. Určitě bych to už neopakoval. Dobře, jdeme pryč. Okej, to jsme podle mě zkoušeli. Tohle, když se toho dotknem, tak to myslím bouchne. Mě to vůbec neříká. Ne? Mm-mm. Tak jsme možná zkoušeli jiný level, ale nebo si to pamatuju já a ne ty. Nebouchnu to. No, je to bezpečné. Je to asi jako celá ta plošina krásná. Jo, vypadá to hodně, no. Jmenuje se to trampolína mimochodem ten level. Mm-hmm. Nechápu proč. Taky ne. No ale nechápu, co je tohle, jako co to má představovat. Taky ne. Já to zkusím nějak obskočit tady. Si vole, obskakuj si radši doma někoho. Než tady. Ale v mý přítomnosti, prosím, nikdy nikoho ani nic neobskakuj. Jak řekl, ani nic. Čuchni se. Ne, nechci. Já jsem zatím ani jako nemohl nic udělat, protože vůbec ke mně nelez. Jako vstanu, ale ono no, já jsem vstal, že jo, a ty jsi do mě začal potom šťourat to, zase. Já to, tak se to hejde celý. Podívej, tam neustojíš ani. Já jsem mě kopnul do rozkrku, ty vole, jebo tam. Prostě se stoupne a se to prostě by mě úplně tady. No, jako kolik bys hodnotil tenhle level? Bylo to jako hezký, zajímavý, ale... Kdyby to bouchalo, tak bych tomu dal samozřejmě 11, no, ale jako, když to nebouchá, jsem to fakt trošku zklamaný. Jednu jedničku. Možná, ale kdyby jsme do toho, jo, no nic, asi jdem dál. Jo, tak to si pamatuju. A, piškorky. Tak já, hele, já jsem křížek. Moment. Odstartuj. Tak, budem chodit po jedný kostičce, jo, každej. Dobře. A kdo začne, si dáme kámenušky papír. Okej. Takže. Tři dva na teď, nebo na tři? Kámenušky papír. Okej. Kámen, nůžky, papír. Vyhrál jsi. Hotovo. Lukáš má kámen, já jsem měl nůžky. Takže jdu. Okej, takže. Vybrat si jedno políčko. No to bude něco z té finále do políčka. Fakt, myslíš, vole? Kule, že to nežím pro vám se dostat na to pole. Já si vyberu to krajní. Jaký podle mě. A ty jo, jsi to zbyt trošku odpadne ten 4. No nesmím. Otočit. Tak hlavně, ať tam není mina. Nebuď tam mino. Dobrý, můžeš, teď ty. Ty vole, ne mina! Au. Ona se musela zahřát. Asi jo, no. Já nebudu teď dělat nějaký stej a poprosi rovně. Nejjednodušší. Dobře. Ono možná se tam mina celá nebá vedle, víš, jakoby, že se trochu dotknu. Vždyť bouchlo tohle. No to ale... Jo, no jo. Okej. Okay. Vyhrál jsem. Ne, to jako, že pojem dál, víš? Jo. Ale jo, vyhrál jsi, tak okej. Okay. Blbě, že nemůžeš jít jako křížem. Je, vole. Proč já mám všude miny, ty vole? Tak jdeš dál. Ne, bych se z toho post... To bych jít křížem, jako tak. Je. Můžeš jít křížem. Já budu sám, tak já to... Ty vole, já jenom stojím a bouchá to pode mnou. Pode to jsou všude, oni jsou asi všude. Nebo asi... Asi jo, asi záleží na tom, jak na to šlápneš. Já prostě půjdu a... Jo. Rozbít trošku. Jo. Hele, ale mohli bychom to restartnout. A kdo první přejde to minový pole, tak vyhrál. Okej. Okay. Jo, ale ty začínáš blíž teda. Tak se zastavíme u něj. Jo. Je. Tak asi dobrý. Takže
3, 2, 1, jedem! Haď zlevo. Už to řádí. Už se řádí. U nás jsem tady fakt jako, jako u nás jdeš, tak, jo, jo, jo. To no. Běže, běž, ale jsi, ty vole, ne, tebe to tam dostříkalo pomalu. Hezky. Běž, ne. Ty vole, tak to já než vstanu, jdeš na druhou stranu, ty magore. Au, jdu za tebou. Ty nemáš jít za mnou, ty jo, máš jít na tamtu stranu. Já už jsem se, že jdem do sebe. Ne, musí je to přejít. Okej. Okay. Ale já se tady asi budu teď chvilku vymotávat, promiň. Ty to bereš i sebou, jo, trůhelník. Jsem tam, po hlavě, okej, okay, ale já budu za chvíli na konci možná, ale tak to zbyl ty skoro taky a jak to dopadlo. No jasný, flákni tam sebou. Ty vole, ty. Okej, okay, okej, vyhrává. Luko vyhrává, ne, Luko, ty vole. Jako rozbil se tam, ale vyhrál jsi, no, gratuluju. Komín! Okej. Okej, tak já to zkusím taky jenom dojít. No. Dobrý, povedlo se. To bylo to samý, ale. No a přepadnu, vole. Jo, jasný, na mini si lehni. Tato, já jsem se ním. Ach jo. Hop. Dobrý, tak já jdem dál. Oh, yeah. Zajímavý. Nějak moc poté tam. Já si myslím, že dáme ještě tak 3 levely. Mm-hmm. No, někdy... Co to bylo? Nevím. Prohrál s kámo. Někdy, až se sejdem, tak můžeme ještě pokračovat, že jo, v tom. No, jasná. Jej. A co to dělá, tahle mapa? Myslím, proč tady ta příčka nebude. Jako... Jo, možná, to že to převážíme, myslíš, že když tady budeme oba, ale podle mě ta... Tam to byla větší půlka. Ta zeď? To nebylo jako. Ta zeď, když ji tam rozbijem, to bylo tak dobře, no, vole, tak chceš se rvát, jo, chceš se být, jo. Já chci dolů se bude. Už asi se dostaneme dolů, Lukáši. asi se, Lukáši, dostaneme. Dobrý! Au. No, to je. Jo, ono, jo, jasný. Ajaj. Já se držím! Au. Žiju! A ne, ty vole, ne, on se kuta... Ty vole, vidíš, jako kuta, ty vole. Jo, můj si. Ach jo, to je debil, ty vole. Počkej, co, že toho z toho bylo garbage shooter. A tam už je kolem, ty vole. Jo, bezvadný. Au. Ne, ty vole, on se zase začne kuta. Mě se bude ručička, kámo. Ale zase možná vydržíš díky tomu. Já za sebe vycím. Koukně na toho mýho mentála, ty bro. Na tu duši. Pomoc. Ale, no, ne. No, ale máš ji venku, dobrý. Jsem no, ale koukej na něj, ty vole. Prostě ten můj mentál, ty vole, prostě. No, jasný, jasný. Bude v pohodě. Jasný, no, ale seš aspoň to. Cvičíš? Já vůbec netuším, co děje. Jo. Já jsem, mě se tam pukla hlava. Tojku? No, jasný, ale. Já se stoupu, tak já hodím backflip. Přesně tenhle level jsem fakt potřeboval, ty vole. Au. Koukej na toho kreténa, ty vole. Jdu za tebou. No, koukni se na něj, ty vole. Co dělá ten můj šašek tam? Patla. Já mám svíci. No nic, já se tady trošku nebudu, já pokračuju na další úroveň. Bezvedný, vole, já bych taky pokračoval. Kolik to sakra má úrovní, ty vole. Ale víš, co je nejhorší, že se to bude vzdalovat podle mě tím, jak jsme teď budeme daleko od sebe. Co okay. To odbudeme já? No, jako nevím, no. Joj. To bylo nějaký jiný. Jsem no jako, tam. Ovládat to nemůžu samozřejmě prostě. Tam už je konec to... asi, že jo, no. To no a to... teď nevím, jestli ten, kdo tam dopadne první je výherce nebo proherce. Oh. Ok, za mě je to... Dobrý finále. Good. A ty stojíš, prostě ty v pohodě stojíš, ty. A kde jsem já? Meloun. Myslíš, že tu někde jsem? Ne,
Že ještě tebe spadnu tak, někde? Tebe to jak vymrčilo. Asi jo, že jo. Asi na totálku. Zmizel. Dobrý no, paráda, ale zase ahoj, pořád je to tady oddálený, takže teoreticky, no nevím, asi jedem dál. To jsme si myslím hráli. Já si myslím, že jo, že bouchají ty placky, ne? No, to nevím. Má to být velký dort? To jsou asi svíčky tohle, že jo? Běž si svou tady. Ne, já zkusím tady polevu. Poleva? Kurva selek. A jo, teď to vypadá jako dort. Ty krása selek. Okej. Okay. Tak jo, tak víme, co to dělá. Já jdu schodit svíčku. Myslíš, že to jde? Určitě. Dobře. Povedlo se ti to. Vidíš. Je? Bacha, padá svíčka. No, to bylo pod ní léne, ty vole. Já to zachytím svým tělem, ty vole. No, to zvednu. Co jim? Můžu třeba zjistit, že ten kraj zvedl to ty Mongole. Takže, to kámo, jsi v pohodě? Ne, dobrý, koukej dál. Budu. Ale víš, jak jsme řečili v minulém videu. No, to spadne ze mě. Správný kámoš kouká, jak jeho nejlepší kámoš trpí, ten mu nepomůže. Tak. Tak, dobrý, tak svíčku jsem Bacha, hlavě si tam nerozbíjí hubu, jo. Svíčku jsem schojil za tebe. Jseš si jistý? Jo, teď jsem už tam předtím spadnul, ale vytrželo to. Dobře. Vidíš to? Pohoda. Vidím, no, dobrý. Křuplo. Jsi se křupla ta placka, ale jo. Tak pojď. No prostě, hele, kdo spadne z dortu? Spadla hra z dortu. Spadla z dortu, spadla hra. OK, dobře, tak to nečekal teda. To a já ne. Tak znovu a lépe, jo, Lukáši? Znovu a lépe. Takže kdo spadne z dortu? Jo. Je to tak. Blbá svíce, vole. Já jsem do toho šel prostě po hlavě. Jo, to si i předtím padal po hlavě, Lukáši. Je. Dobrý. Paráda. Ne. Jej. OK. Že to zase zavaříme? Zajímavý tanec, kámo. Takzvaný... Jakej? Sumo step. Sumo step, OK. To je dobrý, to je vtipný. Au. Jsem o tebe zakop. Zavařenina. Bacha, pane, střepej to zepřej. Jo. Přeju se, aby mě ten střep nesejmul, Lukáši. Tak to si přeju, když padají střepy. Nic. Potrapné. To bylo, no. To je jako hodně věcí, co děláš. Ne. Ha, au. To byla karma, vidíš, já jsem se ti vysmál a spadnul jsem. Okej. Planet X se jmenuje ten poslední level, který dneska budeme hrát. Dort to opět nevydržel. Ale tohle vypadá zajímavě, to co? To pěkně, no. No, myslíš, že se bouchá Planet X? Jo. A to je jako bys byl skoro to, že jo? V práci, ve vesmíru. Jo. Vypadá to podobně? Když jo, není to tak barevný samozřejmě. Není? Jak to? Tak některé planety jsou hezky barevný, ne? Lukáši, můžeš se zeptat, co děláš? Co se snažíš? Ty pak to zkus. Jo, to je hodně veliký, juchu! Hezky pěkně, dost dobrý. To je dobrý level náhodou, ten jsme ale určitě ještě nejde. Nejsou moc barevný, jak si myslíš. Ne? Lukáši, ty říkáš podle mě hrozný nesmysly. Ne. Lukáši, lítáš ty vůbec do toho vesmíru? Tak jestli jsi někdo udělal takhle, ty vole, všeho barevnou planetu, tak... No tak ty vole jsou víc barevný ještě. Lítáš ty vůbec do toho vesmíru? Tak samozřejmě. A tak všechny planety jsou takový jako většinou šedivá, takovou prostě oranžovou hnědou a to... Co to meleš? Se podívej na zemi? No, modrá. Modrozelená. Tak teď jsem zvedej, kdo to, ty vole, kdo z nás, ty vole, ne! Můj už začíná válet sudy, ty vole, ne, vstaň, no pěkně si sedí, okej. Mně přijde, že mají takovou jako podobný tendenci často. A je. No tak jsem to vykompenzoval, ty vole, co? Já to pomálím. Okej. Pěkný. Podrý se vyhrál, Lukáši. Nebo jestli se tomu dá říkat výhra tomuhle? Letím taky do vesmíru. Já sleduju jednu stránku.
takovou jakože... Vesmírnou? Takovou jakože, no, jakože vesmírnou, takovou astrostránku a to. Astro. Různý takový jako zajímavý porovnání, že tam je třeba jakoby ženská je prostě na pláži stojí a za ní jakoby kdyby byl, a teď ne, tam byl Saturn, jako s tím. To bys měl vědět, Lukáši. S prstencem. Vlastně kdyby byl velký jako měsíc. Ano. A tam prostě ženská tý pláži a za ní obrovský prostě Saturn. Takže ne velký jako měsíc, ale blízko jako měsíc. Blízko teda, tak ano. Blízko. Prvně formuloval. Jako hodně, no. S tebe musí mít radost, že jo, v tom jako... vesmíru, když tam lítáš. A nebo tam bylo... Ale já to chápu, ty se jednou vrátíš domů, že jo, a zase seš tady vržený do vesmíru, že jo. To je prostě... Hrozný, no. A já už jsem dávno mrtvej. Tak poslední, poslední bitva. No, takže teďko kdo z koho. Přátelé, doufám, že se vám dnešní Sumotory Dreams líbilo. Dejte, dejte spousty lajků, ať vidíme, že se vám to líbilo a že chcete, abychom s tom pokračovali. Like a... pro modráka. Like... Ne, pro šediváka. Tak, hele, poslední battle, jo? Prostě kdo spadne... Ne, ne, myslím na... Kdo spadne z planety. Kdo spadne z planety, ano. Což teda dává ohromný smysl, že jo? Ale dobře, no. Tak. A nebo tam vlastně bylo udělané jako prostě jako plastový jakoby balon, což byl jakoby měsíc. Aha. A ten byl plnej malých modrých kuliček. Pak jako mraky kuliček. A to bylo jako, že tam velký balon byl měsíc a ty malý kuličky byly jako země. Aby se jako představil jak velký měsíc, tak prostě tě jako tam byly, nevím, mraky toho. Že prostě, že země oproti měsíci je fakt jako malinká. Co to kecáš, vole? Země oproti měsíce je mnohem větší. Ne, ne. Co to plácáš za blbosti, ty vole? Nebo jsem se to spadl, už je dost hodin, já už jsem takový unovený. Nebylo to náhodou slunce, vole? Ne, nebo slunce. Já už nevím, ty vole, nebo to bylo... Uvědomuješ se, jak... O barvy nešlo, ale... Tak možná to bylo slunce. Lukáši, tam nejde o barvu, ty vole. Ne, to ne, hele. Uvědomuješ se, jak je malý měsíc? To asi zmátlo, ty byly modrý kuličky. Kaži, ty vole. Já jsem myslel slunce. No, já když jsem... Nahráme, tyjo, dávno okay. Po půlnoci. Jako technicky si vyhrál, si myslím. Ne, nevyhrál. Sakra, vůbec nevíš. Ok, ale chtěl jsem říct, technicky si vyhrál, ale to, co jsi tady říkal, tak díky tomu si prohrál na celý čáře. Přátelé, kamarádi, mějte se krásně, my se budeme těšit, kdy, no přece příště, ale teď vypíjete nás, prosím, ať z kostíček nebolí vás hlava. Tak, já si hodí backflip. Teď jsi měl říct kolo... Já vím plno píču ve vesmíru, kámo. Pořád to nahrávám, vole. To tam dám, vole, nakonec. Co jsi to prostě plácal, ty vole. Co jsi to prostě představil, to jsem prostě... Ty jsi fakt myslel, že je měsíc větší než země? Možná chvilku, jo, já nevím. Vole. A bylo to hezký. Tak tohle je, přátelé, astronaut Luko. Astronaut Luko.